Tudo bem? Jo. Asi ne. Čutej, vás vítám u dalšího videa. Mám trochu bojové podmínky, takže za to se omlouvám. Začnu teda tradičně a potom budu pokračovat netradičně, jelikož mám tolik oblečení, že kdybych to tady měl ukazovat, by to mělo asi hodinu. Začala bych teda avonem. Nový leták teda vypadá takhle. To někoho zajímalo. A já jsem se tam objednala jenom dva suchý šampony. Víc momentálně nepotřebuju. A vrháme se teda. Začneme se knížkama. Mám strašně moc. Tak jsme vzali vodinu paní z druhé ruky. Já jsem jim poslala za to stovku. Takovýhle knížky. Tady vlastně hledáte domeček. Tady máte třeba veverku. A musíte k tomu najít její domeček. Zrovna nevím, co má veverka za domeček. Pak tady mám další knížku. Broučky. Pak takovou veselou pohádku pro malé ručičky. Opička. A potom, co jsem si hledala, teďka hrzík. Tak, takovýhle vozidla. Je tam sice něco utrhlýho, ale nám to nevadí. Ale já si myslím, že tyhle ty knížky jsou výborný. A potom teda ještě tam máme jednu a dobrou noc. Dále já to tady budu vytahovat z krabice. Potom jsem koukou kupovala teplákový overaly, takže tady máme takhle jeden krásný teplákový overal. Ten teda pochopitelně pod si nosil. A další tady mám takovej s hvězdičkama. Teď za chvilku půjdeme ven, takže mě v oblaču, se nemůžu dočkat. Další tu mám tenhle ten. To má proužka, ten má teda trošku kratší zip. Tenhle teda je originál od FNF. Já nevím, já jsem ty overaly kupovala 190 korun, 60 korun. Ale zase se dá teda rozhodnout tady mezi nožkama. Tam třeba ne. Krabicu přisunu. No a ještě tady mají takhle punčocháčky z druhé ruky. 34 tady vidím původní cenu z Kaufandu, ale já jsem to kupovala za 200 až 300, řeknu nechci kecat. S těma těma nádhernýma svetýrko mikinama. Takže takhle jenom jeden s takovýma ušima. Jo, vevnitř je normálně takový flís a zvenku je plovina. No a poslední teplákový overall. Takový krásný. Opět zip až dolů a cenu si nepamatuju, asi 60 korun. Teď teda budeme pokračovat netradičně, tady můžeš na mě vidět první věc, takovouhle hlenku. A omluvte na tady vedle ty krabice. Tohle mě docela pěkně sedne. Teďkom nevím, co to je za značku, ale myslím, že tam ani žádná není. Další obyčejný černý triko. Tady je teda značka Identik napsaná, jinak tyhle ty věci jsou ze skupiny oblečení z druhé ruky. A jsou tam většinou ty ceny od 30 do 150 korun. Další tady mám triko s dlouhým rukávem. Ještě teda zmíním, že odkaz na skupinu budete mít dole v popisku videa. Tady je teda celulka ustříhla, takže nevím, co to je bohužel za značku. A já to tady nebudu kecat, vždycky jako se snažím jako říct tu značku, ale stejně už to znovu asi v tom sekaču nenajdete. No. Další tyčko je teda takový s takovýma jak leopardní vzor. Strašně příjemný. Paní tam má strašně příjemný materiály a většinou je to teda jako bavlna. Další tričko s dlouhým rukávem, tentokrát takový tmavomodrý. Ono to ta kamera nezachytí, to vypadá, jak kdybych to měla černý, tu barvu. Ale je to tmavomodrý s takovými kamínkama a mně se to strašně líbilo, tak prostě to moje, asi za nějakých 40 korun. Další tu mám takový šedý rulák a ten teda je trošku kratší, ale mi to nevadí. A já jsem se snažila samozřejmě vybírat i věci, aby mě to bylo
I když zhubnu. Tenhle ten myslím, že vyšel na nějakých 30 korun. Já vám ty ceny říkat nebudu, protože to je opravdu různý. A když si tam počkáte na 50% slevu, tak ty věci jsou fakt za 30, za 40, za 50 korun. Bojové podmínky, takže dotáčíme na telefon. Tady mám další tričko s takovýma knoflíkama. Opět dlouhý rukav a je to teda tmavomodrá barva. Vybírala jsem si teda takový jakoby neutrální kousky a hlavně já jsem teď hodně věcí vyřadila a potřebovala jsem hlavně trika s dlouhým rukávem, že jo, teď bude zima, podzim. Potom tam jsou i nějaký s krátkým rukávem. A tak, hlavně jsem toho vyřadila, takže jsem potřebovala něco doplnit. Další tu mám takovou triko mikino, dalo by se říct, tady přiblížím detail, vypadá tak, kdybyste tam měli košil. A za mě super, je mi to krásně a říkám opět materiál příjemný, takže určitě, když tam nakoupíte od paní, neuděláte chybu. Má to tam v podstatě zapakatel a ještě náhodou navíc jako příjemný materiál. Nakupuje tam docela dost lidí. Trochu změna a říkala jsem si, ať tam mám nějaký barvy. Ten mobil to tak nezachyťuje, ale je to taková pěkná oranžová, ten mobil to dělá takový tmavší, uvidíme, co to udělá ještě v počítači. A detail, můžete vidět tady. Další tričko jsem tak trochu nevychytala, takže to zřejmě asi půjde dál. A vidíte, že mě opravdu těsný, ale myslím, že to je velikost M. No, když tak bude ve skupině. Další tričko je takový vínový s takovým nápisem, tohle teda jako jsem vychytala, to je mi krásně, to teda moje břicho, ne, těhotná nejsem. A co se týče toho předchozího trička, tak buď do něho zubnu, anebo ho prodám, že jo. Tady ta Helenka se mě mega líbí, ona má normálně i takové detaily, korálky tady má našitý a úplně super, já vám to teda ukážu. I na sobě takhle přímo, což tam ani nebylo vidět, že to tam je takhle pěkně našitý. Opět sedí jak prdel na hanec. Paní tam má vždycky samozřejmě i napsaný míry, takže v podstatě nehrozí, aby vám něco bylo, akorát teda u toho trička jsem to trošku nevychytala. Další Helenka, taková s kytičkama. Já jsem se snažila opravdu vybírat jakoby samozřejmě své oblíbené barvy, plus nějaký trošku barvičky. Takže tohle je taková krémová, krémovo-fialová bych typla. No, tady jsem to třeba úplně nevychytala. Opět se mě uší trochu ty rukávy, vidíte to, že to mám jako fakt natěsno, ale je také Helenka pěkná. A přemýšlím, že bych si z ní udělala na léto triko bez rukávu, že bych udělala ty rukávy. A měla bych prostě triko na ramínka. Velice zajímavý rolánk. Takové střihdové. Ale je teda opět strašně příjemný. Akorát si teda budu muset upřímně na nějaký střihy zvyknout. Další tu mám takový žlutý tričko. Já se omlouvám, je tady zima, jo, tak mě stojí bradavky, no. Ale jako podprsenku mám, jo. Bojové podmínky pokračuju. Další tady mám takový tričko. Hledomodrý. Hledomodrý až šedý. Opět je to dlouhý rukáv, ale já mám prostě problém, že u většiny triček mě jsou všechny rukávy jakoby kratší až tři čtvrteční. Další tričko takový. Nezavírej mě to. A ty mají teda takhle vínovej, jakoby u toho krku, já teďko nevím, jak se tomu nadává, ale opět dlouhý až čtvrteční rukáv. A na příští tričko si ho asi vemu k sobě. Další tričko takový černý. A mě teda chybělo nějaký obyčejný černý tričko s dlouhým rukávem. To může to držet. A já jsem ráda, že jsem tam teda nějaký sehnala. S
zkusím ukázat nějak výstřih, jestli mi to tady pán dovolí. Takže takhle úplně obyčejný, krásně dlouhý rukáv. Takže tu mám takový opět černý trikot s dlouhým rukávem a to je teda ozvláštěný takovou kraječkou. No to zkusím takhle ukázat. A tohle je takový jakoby slabší materiál, takže to bude fajn i na teplejší jaro. Možná ještě teď konc, už není úplně zima. Další černý triko, takový trošku pevnější, silnější materiál a mírně uplý. Má takový zajímavý výstřih. Další tu mám takovej. Chtěla jsem říct rolák, ale je to opět tričko. Šedý s takovými detaily. To je to trošku kratší, ale nevadí, dáme dlouhý svetr nebo vysoký kalhoty a bude to OK. No, trošku se mě to komplikuje. Tady můžete vidět další věc. Je to takový lososový přehoz. A vzala jsem si dát teda Honzika do nosítka a Pavlík mě teda večer vedle vyvádí. Takže zbytek věcí vám ukážu jakoby ve formě, že to budu mít nahromadě a budu to postupně jakoby takhle oddělávat. A mám tady teda tu hromadu, jdeme na to. A tady je teda obyčejný takový černý přehoz. Úplně ten samý, jak jsem měla ten lososovej. A jsem milovník svetru, to všichni víme, takže jsem si tady objednala takový huňatej, krásný svetřík. A ten je teda trochu kratší, ale rukávy jsou mi super. Potom jsem si tady vzala takovýhle obyčejný, ten je takový jakoby ne úplně taková ta vlnovina teplá, ale něco mezi tím, co mezi bavlnou a vlnou, úplně strašně příjemný. Další tady mám takovýhle rolák. To je taky krásný, krásná barva, takový černý pruhy. Potom tady mám takový obyčejný lehčí. Takový obří knoflíky. Potom tady mám baloňák. Ten určitě až někdy uvidíte na mě, tak uznáte, že tohle jsem prostě musela vzít, protože to je prostě něco úžasného. Potom tady mám takovou mikču s pletenýma rukávama, takže je to takový jakoby teplejší mikino svetr, tady je takový jakoby kožíšek, je to na zip. V tom svetr, který už jste na mě mohli určitě někdy vidět, tak je tenhle ten, takový šedivý s třpitivýma nitkama. Další takový krásný rolák, a mám zrovna v obráceně. Takový huňatej, krásný. No prostě krásná barva, nemohla jsem odolat. Potom takový lehčí, taková starorůžová. Jsem si říkala, že mám všechno šedý a zelený, tak trošku barvičky by neuškodilo. A potom je tady takovej šedivo-bílej, takový zajímavý, jakoby otočený. Další tady takový skoro rolák. Ale ten teda trošku už krabe, ale to nevadí, takže dám ho na nějaké triko s dlouhým rukávem. Potom další takový hůňatej, ale vínovej, říkám opět, abych tam měla nějakou barvu. To podotýkám, že většina svetrů jsou mi malý, takže jsem musela dokoupit. Další takovej tmavo-modrej s takovýma knoflíkama. A potom tady mám ještě takovouhle nádhernou bundu. Šustákovou gumovou a je mi úplně super. No a poslední věc, tady mám tuhletu mikinu. Musím říct, že s touhletou mikinou jsem to nevychytala, protože je mě těsná, ale je mi. Je tady teda taková dohněda. To by teda z nákupu a z tohletou vy... jak jsem nějaká ukecená. Z tohletou videa bylo všechno. Já děkuju tomu, kdo se dokoukal až do konce. Omlouvám se za technické potíže i za bojové podmínky a budu se na vás těšit u dalšího videa. Vy se mějte zatím krásně a čaute.
A ještě jako bonus vám ukážu tyhle ty fusaky, ty už teda samozřejmě používáme a máme je v kočárku, takové podzimní, super. A ty stály 400.